14. září 2024. Já tedy vítám Jana Skalického z UFSKL, na zdar přátelé. Ahoj Vláďo, ahoj Pepo. Ahoj Honzo, ahoj Vláďo. No a já už předám slovo Josefovi Skálovi, protože tento díl má navázat na to, co jsme nestačili říct v tom minulém dílu. Víte, že se snažíme aktualizovat ten povodňový stav a vlastně pojďme si popovídat ještě o těch věcech, co souvisí s řekou, s povodím, těmi povodněmi. Přesně tak. Honzo, včerejší náš rozhovor vyvolal nemalý zájem diváků a proto se tady scházíme znovu. A já ti položím otázky tak nějak prostě ke klíčovým podle mého soudu aspektům. První, uteklo 24 zhruba hodin a jak ty hodnotíš tu povodňovou situaci po těch 24 hodinách? Tak děkuji za slovo, já ještě chci taky pozdravit všechny posluchače a diváky. Děkuji, že se věnují tomuto tomu pořadu. No, my jsme dneska shodou okolností, protože jak oba dva víte, a možná i některý posluchači, tak jsme v plné ostré kampani a kandidu do Senátu, tak jsme dneska jezdili po Litoměřicku, ale také jsme byli v Ústí a v Děčíně, takže já jsem se pohyboval kolem Labe, jo, což je naše největší řeka, jak jsem už říkal několikrát, tak vlastně všechny řeky, všechna voda z Čech, protože Morava odtéká Odrou a Moravou, když to všechna voda z Čech v podstatě všechna teče tady Labem. A byli jsme i na Střekově, natočil jsem tam i video na Střekově, to je vlastně poslední vodní stupeň nebo plavební stupeň na našem Labi, pak už do Německa je jenom regulovaný, nikoliv kanalizovaný tok. No a musím říct, že zatím platí to tady u nás, to, co jsem říkal včera, že ten vlastní, řekněme, rozsah hladin, jak se pohybuje, tak se nějak zásadně nevymyká a ačkoliv v Děčíně se chystají protipovodňové zábrany a dělali se různá opatření, například v dolních zálezlech dneska Jeřábem odstraňovali přístavní můstky, které patří obci a tak dále, čili dělají se opatření, tak zatím tomu, že by se dostala situace při kulminaci v neděli, v pondělí do stavu, jako byl v roce 2002, anebo v roce 1997, tak jsme ještě hodně daleko. Na druhou stranu je potřeba říct, a jsou toho plná média, že v různých místech, například na Moravě, už ta povodňová situace, kdy lidé chodí v holinkách vodou, tak se samozřejmě objevila. A já bych rozdělil tu odpověď na dvě části. To, že ten stav, který tady máme, není zas tak strašný a tak bych řekl alarmující zatím, ale chápu, že někdo, kdo má ve sklepě vodu, tak to vidí jinak. Například ještě řeknu, že jsme také dneska přejížděli několikrát přes řeku Ohři a ta je víceméně, jak v Terezíně, tak v jiných městech na normálu nebo na takovým vyšším normálu. Takže to je ten stav, který vidíme jako, bych řekl, vodohospodářsky, jako ne nějak úplně alarmující, ale co je zajímavé, co mě prostě zaujalo, že a možná to je tím, že vláda a příslušné orgány mají ještě jiné informace, ale totální většina lidí po cestě, a to ne tak, že bych se jich nějak návodně ptal, ale když jsem normálně přišel například do té obce, o které jsem mluvil, tak paní starostka stála na břehu a říkala, my jsme tohle ještě nezažili, že by nám někdo už v této fázi přikázal, aby jsme odstraňovali přístavní můstek, to jsme ještě nezažili. Přitom ta voda tady pravidelně v této úrovni je a ten přístavní můstek to normálně přežije. Pak jsme jeli přes most před Ohři, tam stáli lidi a říkali, takhle ta voda tady je normálně a najednou tady hasiči vyvádějí a něco tady chystají. Čili, co je evidentní, ten vodní stav ještě uvidíme, jak se bude vyvíjet, ale to chování orgánů, které mají na starost, ať už to jsou hasiči, nebo policie, nebo i vláda, viděli jsme také vystoupení premiéra Petra Fialy, který o tom mluvil, jako kdyby na nás se řítila povodeň v roce 2002 v podstatě, tak to chování je velice jiné. A ještě si dovolím říct jednu věc, my jsme byli dneska na výstavišti Zahrada Čech, která je v Litoměřicích, kde já jsem tam měl takový reklamní vůz na parkovišti, řádně zaplacený. A tam dneska jsme slyšeli absolutně pobouřené vystavovatele, kteří vlastně musí likvidovat tu sadu kytek a všech těch produktů, který tam měli připravený. Protože jim toto výstaviště dneska oznámilo ve 12 hodin, že prostě výstava nebude pokračovat, končí definitivně a zkrátka do středy, kdy měla končit, tak už nebude nic. Vzhledem k tomu, že už dneska tady odpoledne na území Ústeckého kraje svítilo sluníčko a nepadla ani kapka vody,
A vzhledem k tomu, že zítra má být také hezky a do středy už pak má být dokonce velmi hezky, tak to, že ta výstava vlastně byla zrušena bez náhrady a ty lidé nevědí, jestli jim někdo vrátí peníze, nevrátí, zkrátka byl příkaz to zrušit. To tam říkala i Ostraha, že za poslední léta, desítky let jako nikdy nezažili. Jo, že by někdo takhle prostě ukončil tu výstavu. Neříkám, že bezdůvodně. Nebudu vůbec lhát, byly tam popadané větve, že tam foukal včera velký vítr, ale ten už foukat nemá a žádné zranění, nic takového tam nebylo. A přesto ta výstava byla takhle úplně jako jednoznačně zakázaná. Čili ne zakázaná třeba pondělí ještě zakážeme a středa, čtvrtek pustíme, ne. Prostě normálně ukončena bez náhrady. Jo? Čili je vidět, že i města buď to dostala pokyn, a nebo jsou tím určitým jako tou, teďka nechci říkat jako to nějakým špatným slovem, řeknu prostě tou atmosférou, tak jsou ovlivněna natolik, že jim připadá normální, že se všechno zruší a že se všechno zakáže. A já řeknu jinou větu k tomu, mě to náramně připomnělo, a omlouvám se za to těm, kteří mají teďka ve sklepě vodu, mě to náramně připomnělo období covidu, kdy prostě ta atmosféra byla taková, že lidé měli pocit, že když někdo poruší zákaz vycházení a nebude mít v autě, když pojede sám roušku, takže prostě nakazí celý svět. Jo? A najednou tady vlastně nic moc se neděje a všem je předkládáno, že to je věc, která se musí okamžitě řešit zákazem akce. Kudy jsme jeli, tam byly zakázané akce, a to i na kopci daleko od řeky, protože to výstaviště v Litoměřicích je vysoko na kopci, akce prostě zakázaná. Takže kromě toho, že aspoň tady u nás žádná katastrofa, žádné vylité břehy, byli jsme a točili jsme i v Litoměřicích u vody, všude jsme byli u vody, tak vlastně ano, není to nízký stav vody, ale nejsou vylité břehy, přesto takováto opatření. A teď pozor, vím, že to možná je trochu na hraně, co řeknu, a řeknu to. Ve městech ticho, prázdno, lidi se jen tak potiše šourali tím městem, úplně vylidněno, prostě lidi doma poctivě zabarikádovaný, snad připravený na kopci evakuační baťohy, prostě lidi hned reagují, že jako uposlechnou a ta vláda vlastně ty lidi z ulic dostala, kampaně skončily, jak víme, máme tady za 4 dny volby, a kampaně skončily, nikdo prostě neved kontaktní kampaně, nikdo nikde s nikým nemluví. Je to zajímavé a nabízí se otázky, proč tomu tak je. Dobře, já si myslím, že naši diváci jsou natolik vyspělí, že si na ty otázky odpoví moudře a až k samému jádru věci, ty jsi to naznačil. Přestože není situace zřejmě minimálně na velkém části území České republiky tak vážná, jak to vypadalo podle těch některých varovných signálů ještě před několika málo dny či hodinami, tak přece jenom, Honzo, už jsme od těch velkých povodní v letech 97 a 2002 a dokonce i 2013 nějaký čas a ty jsi expert v oboru a můžeš se ohlednout zpátky, nakolik to, co tehdejší povodně, řekl bych, signalizovali, před čím varovali, nakolik se to projevilo v krocích státní správy a území a v lokální samosprávy k tomu, aby, i kdyby byla voda větší, aby se neopakovaly tehdejší tragédie a ztráty. Jak hodnotíš postup od té doby? Tak, já už teďka úplně opustím tu politickou a možná řeknu i trochu spekulativní úroveň a půjdeme k té odborné. Vidím to úplně jednoduše. Města, jako například Praha, víme, že se vybudovala poměrně rozsáhlá protipovodňová opatření ve formě těch planžetových zábran, že jo, které umí kolem vody zvednout ten potenciál, udržet vodu v korytě třeba až o 2 metry. Podobně to je tak třeba i v Ústí nad Labem. Ano, v tomto ohledu ta města nějak pokročila a od roku 97 můžeme říct, že minimálně o tom přemýšleli a že řešili například průjezdnost ulic kolem vody v Ústí nad Labem, takzvaná vana, která je mezi starým, respektive u starého mostu, mezi starým a železničním mostem, tak ta funguje až na nějaké výjimky a dá se i při vyšších vodních stavech projíždět tam, kde se dříve nešlo a to město bylo paralyzováno tím, že vlastně hlavní průjezdní trasa byla blokovaná. Jo? Tady potud řeknu poměrně v pořádku. No ale teď to vemu z druhé strany. No totiž vybudovat na silnici určité betonové patky a můžeme říct nějaké kovové upevňovací systémy, aby tam se dalo něco montovat. Je něco úplně jiného, než vybudovat třeba novou hráz nebo vybudovat nový zádržný prostor, nový poldr, ať už suchý nebo mokrý.
natož pak budovat nějaké systémy typu vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe. A tam jsme nepokročili prakticky vůbec. Já už jsem o tom mluvil, symbolem těch největších povodní, které jsme zažili jako překvapení, což byly ty povodně 1997, tak byly Troubky. No a v Troubkách došlo k mnoha soudním sporům, hádkám, rušení různých rozhodnutí, stavebních povolení a tak dále. A dodneška ta přetahovaná o to, kde mají být ty hráze a tak dále, tak nevyřešila nic, respektive Troubky jsou dále nechráněny. Blízká retenční plocha, která se jmenuje Skalička, sice jako se blíží nějaké realizaci, ale také není. Takže si představte, pánové a posluchači, že od roku 97 je 27 let za námi a prakticky se nic nezrealizovalo. Ale to, jak říkal Felix Holzmann tady z Litoměřic, to by nebylo to nejhorší. Protože to jsou konkrétní díla a já chápu, že tam třeba můžou být majetkové problémy nebo nějaké, můžeme říct, lokální problémy, proč to zrovna nejde postavit. Ale přece politici a kdo jiný o to má rozhodovat, mají mít nějakou koncepci a strategii, jak s jednotlivými činnostmi nebo naopak výstrahami nebo hrozbami pro obyvatelstvo mají nakládat a hlavně v jakém čase. A přece je úplně evidentní, že jestliže jsme kopeček, Česká republika je místo, kam přitéká jenom tři řeky a všechny ostatní voda odtéká vlastně pryč, tak je úplně evidentní, že my, když nám tady ta voda naprší, tak s ní musíme my naložit, to za nás nikdo neudělá. Nám se sem neřítí nějaká velká řeka, že by nám sem teď Dunaj a my bychom říkali, to musí oni tam v tom Rakousku, tam na horním toku, my tady s tím nic neuděláme, ne. My jsme zodpovědní za vodu, která u nás napadá, a to podle vodní charty, jak známo z roku 1968 a jejich dalších úprav z roku 2002, tak my jsme zodpovědní za to, aby jsme chránili vlastní obyvatele, ale i aby jsme do okolních států pouštěli tu vodu nějak regulovaně, nějakým způsobem kulturně, a ne, že vypláchneme Německo Labem například, což se teďka neděje, jo? Ale prostě jsme za to zodpovědní. Já říkám to proto, protože když u nás naprší, tak zkrátka já bych očekával, že odborníci, kteří to dobře vědí, a já je budu chránit a nebudu říkat jména, protože to jsou lidé zaměstnaní jak ve státní správě, tak často to jsou i vědci, kteří pro státní správu pracují, tak ty říkají úplně jasně, co by se dalo dělat, jak ta opatření budovat, a oni opravdu říkají to, že jsou si plně vědomi toho, že varování vládě zafungovala a pokud nebudeme schopni okamžitě změnit chování a vystavět tu vodní infrastrukturu, tak budeme mít problém nejenom s povodněmi, které teď právě jsou, a ty povodně mají ten prvek, že to je vždycky třeba týden, 10 dní, 5 dní, kdy to je takové hodně akutní a ta média to prostě přenášejí a ty politici ve žlutých pláštěnkách a holinkách kolem chodějí, což mají rádi, zejména před volbama, že jo? Ale pak je druhá stránka věci, a to je naopak sucho, které vede k tomu, že například není dostatečná hladina podzemní vody, nejsou dostatečné kapacity vody ve studnách a tak dále. Není čím zalévat úrodu, respektive zemědělství. No a tady to zadržení vody v krajině má naopak ten efekt, aby ta voda u nás zůstala a neodtekla rychle. Jo. A tady ta opatření jsou ještě náročnější, protože vy tu povodeň můžete udržet nějakou jednou hrází, ale zadržet tady vodu, to, přátelé, nejde jenom tak, že se vytvoří jeden suchý polder, kam ta voda když tak nateče. My musíme tu vodu zadržet úplně od horních toků, úplně od těch malých potůčků až po ten dolní tok. A ten systém, já už jsem ho taky naznačoval, řeknu to velmi rychle, je nahoře malé rybníčky v lese, pak jsou meze na polích, na loukách, pak jsou suché a mokré poldry, pak jsou malé přehrady, pak jsou větší přehrady, pak jsou velké přehrady. Mezi tím je vodní koridor, jako například v Německu je Rýn-Mohan-Dunaj, u nás teďka vládou velmi ohrožený projekt Dunaj-Odra-Labe. A tyhle ty projekty v sobě tu vodu prostě zadržují. A tady Česká republika, a to musím říct velmi tvrdě, nejenom, že nic nevybudovala, ale Česká republika najela na úplně neuvěřitelný trend, který v západní Evropě a v Americe se rozjel a už se začíná brzdit. A to je to, že se zrušily velké projekty typu vodní koridor Dunaj-Odra-Labe a začalo se koketovat s myšlenkou bourání příčných hrází a zádržných prostor ve formě likvidace přehrad a návratu takzvaná revitalizace řek do původního stavu. To zní úplně neuvěřitelně. Naštěstí to není ve fázi, že bychom museli bránit vlastními těly jednotlivé plavební stupně například na Labi. Ale to, že se o tom mluví a že o tom na ministerstvu mluví vedle toho, že nic nového nepostavíme, jako o věci, která se zvažuje, to je úplně alarmující a neuvěřitelné, protože Česká republika má vybudované na
vodních tocích, těch významných vodních tocích a vodních cestách, jako je Vltava nebo Labe, tak má vybudované desítky vodních stupňů, jimž je přizpůsobena krajina. A jenom pro vaši ilustraci, pánové a posluchači, Labe na té splavné části, na té výrazné části, je z 280 km zkráceno na 200 80 kilometrů naši předkové během 200 let těch meandrů a zákrut vlastně narovnali, propíchli. Jsou tam dneska buď to takové jakoby tiché oblasti vodních ramen, nebo tam už není nic. No a prostě ta řeka je takhle upravená a ta je upravená na to, aby tam ty plavební stupně byly a aby tam tudíž hladina byla relativně stabilní, dostatečná stabilní hladina podzemních vod. V momentu, že bychom tuhle tu již upravenou řeku, kde ty břehy často jsou kolem zastaveny, začali revitalizovat, tak se tam úplně ten systém rozbije a může se nám stát, že prostě v určitých oblastech nastane někdy sucho, někdy povodně mnohonásobně víc, než to máme dneska. A Česká republika je dneska pověstná tím, že my jsme papežtější než papež, nejsme schopni budovat a naopak tady blábolíme něco o tom, že budeme rušit. Tudíž nic nebudujeme a teď co je horší, tohle všechno by se dalo ještě vzít, řekneme, hele, to tak bylo teďka a teď tam jsou odborníci, kteří tomu rozumí a ono se to napraví. Jenomže fór je v tom, že u nás je voda, a o ní se tady celou dobu bavíme, na 6 rezortech. Na Slovensku například ten hlavní rezort je Ministerstvo životního prostředí. U nás je to, co se týče povodí, zemědělský ministerstvo zemědělství. Co se týče dopravy, ministerstvo dopravy. Pak tam také zasahuje MŽP, zasahuje tam MPO, zasahuje tam samozřejmě ministerstvo místního rozvoje a také samozřejmě finance a to. A jelikož ty ministři nejsou schopni se dohodnout prakticky na žádném projektu, kinožejí se navzájem a kanibalizují si projekty, tak výsledkem je, že na těch ministerstvech často sedí odborníci, třeba na zemědělství nebo na dopravě, kteří vědí, která bije, ale prostě nejsou schopni překonat protitlaky stejných protějšků z MŽP, což jako ještě dovedu pochopit, protože tam může být třeba přesvědčený náměstek, jehož to je názor. No ale pak tam je, a to jsme už taky říkali, zodpovědný minister, který prostě pokud není schopen prosadit potřebné stavby, tak tam nemůže být, prostě tečka, nemůže tam být, nemůže být ministr školství, který nezvládá školství, že jo. No a tady minister evidentně nezvládá vodu, v klidu tam je a vymlouvá se na jednoho z náměstků na ministerstvu životního prostředí, který ho kryje ministr, například tady v případě ministr Hladík, že ho kryl dlouhé období ministra Tesaře, který tomu škodil té vodě, a nebyl sebemenší náznak, že by ho srovnal nebo že by odvolal. Tím, že byl teďka Tesař odvolán kvůli kauzám a kvůli nějakém podezření z nějakých korupčních věcí, to už je věc jiná. Ale z hlediska té blokády, odborné blokády projektů, tak nebyl nejen odvolán, ale nebyl ani napomenut. No a zdrželi jsme se třeba zbytečně o 2 roky. A 2 roky v přípravě, to je sakra znát. Takže je to opravdu velmi špatný stav. A já už jsem zlomil hůl nad jakousi dohodou s těmito politiky. My jsme dlouhá léta jako svaz průmyslu a dopravy a jeho vodní sekce, sekce vodní dopravy, jsme chodili jednat s těmi ministry, svolávali jsme jednání. Já už jsem toho velkým odpůrcem, nemá to cenu. Když tu energii dáme do ukončení paralýzy Fialovou vládou a do výměny ministrů, uděláme mnohem lépe, než se budeme snažit s těmito lidmi něco vyjednávat. Honzo, jestli můžeš stručně, abychom to nenatahovali moc, seš ve spojení s odborníky, s tím vodohospodářským ústavem a tak dále. Dá se nějak kvantifikovat, kolik vody v procentech třeba, nebo v, já nevím, v nějakých jiných jednotkách, zbytečně, zejména když je velká voda, zmizí mimo území České republiky. Vody, která tu mohla a měla zůstat, zejména v teritoriích, kde se opakovaně projevuje sucho, poškozuje život občanů, poškozuje zemědělství a tak dále. Je to někde spočítáno? No, je to spočítáno, ale nejde jenom o vodu. Ta voda totiž nakonec odtéct musí. Tam jde o to zadržení, aby neotekla rychle. Aby tady počkala na dobu, kdy ji tady potřebujeme. Ale hlavně, aby například ta voda zaplnila takzvané boční nádrže, které mohou být ještě třeba až 50% retenčního prostoru kolem toho vlastního toku a které mohou být plné a nemusí být plné a dá se s nimi hospodařit. Nesmíme zapomenout na přečerpávací vodní elektrárny a přečerpávací nádrže. To je u nás úplně luxusní příležitost, kterou mají jenom některé státy. Má to například výrazně Rakousko nebo Švýcarsko.
A někdo by řekl, no, ale ono u nás, jo. Jaký u nás? U nás to jde taky. Máme velký potenciál například v Krušných horách, kde dolní nádrže mohou být ta jezera, která vzniknou revitalizací, resocializací po těžbě, a horní nádrže mohou v pohodě být umístěny prostě nahoře, jako bylo třeba jako Šance, že jo, co jsou na Moravě a tak dále. No bohužel je to tak, že my máme dneska situaci, my máme dneska situaci, kdy ta politická reprezentace není schopná například prosadit ani využití jezera Milada v Chabařovicích, že u Ústí nad Labem, kde vím, že nám toho majitele soukromá firma našla lokalitu pro horní jezero úplně v pohodě, vůbec to není v kolizi s ochranou přírody, a přesto tam už jako mnoho let běží ten povolovací proces a neustále agentura pro ochranu přírody a OPK tam do toho dává nějaký, bodá do toho nějaký vidle. Čili ty přečepovací elektrárny by také mohly být zádržným prostorem. Další věc, která tam je, je, a to je velmi podstatné, pánové, že nejde jenom o tu vodu jako takovou, ale také jde o to, že voda odnáší například splaveniny a odnáší ornou půdu. Jo. Známe tady společně pana Jardu Nováka, že jo, který říká, kolik kilogramů v každém kubickém metru vody vlastně odpluje té kvalitní půdy. To je neuvěřitelný. Jenom kdyby to byl jeden kilogram, když si představíte, že v každém kubickém metru, a teď si vemte, že průtok, sanační průtok Prahu je 40, ale na území třeba Ústeckého kraje je to klidně třeba 50, i kdyby to bylo do 100 kubíků vteřinových, a v každém byl kilo ornice, no tak si představte, kolik vlastně ve dne v noci té ornice skončí někde v Německu, kde si to vybagrují a můžou ji používat, jo. Nehospodaříme-li, nepracujeme s tím například tak, že máme právě příčinné stavby, které nám to tady zadrží, anebo také, že pěstujeme všude kukuřici. Jak známo, ta kukuřice se musí pěstovat nějakým způsobem, musí být po vrstevnicích sázená a tak dále, aby právě nedošlo ke splavování. U nás je to děláno podle odborníků, včetně například Zdenka Jandejska, špatně. Takže z těch polí se s obrovským množstvím ta ornice dostává do vody a odplouvá. Další věc, která tam je, nebo další parametr, je naprosto nekoordinované použití těch příčinných staveb v souvislosti s tím, že elektrárny patří MPO, respektive ČEZu, že jo, a ten potřebuje, aby ta voda jela, aby mleli ty elektrárny tu vodu v určitou hodinu. Ale třeba v tu hodinu zrovna to nepotřebuje plavba, jo? Takže my si kanibalizujeme jednotlivé obory, protože se nejsou schopni dohodnout rezorty a ta voda se pouští třeba vlnování v jiných časech, než by měla. A takhle bych mohl jako nakousnout mnoho oblastí, kde my tu vodu řídíme špatně, a výsledek je, že dvojtečka, vím, že spěcháme, tak to řeknu rychle, úplně nám skončila vlastně nákladní plavba, která možná se k tomu ještě dostaneme v další otázce, takže to nebudu nakousávat, ale my jsme v tom byli úplně unikátní. A za posledních 30 let se z nejvýraznější vnitrozemské země, která měla ve flotile 1200 vnitrozemských velkých plavidel, tak máme v registru, schválně typněte, kolik posledních zbylých plavidel? 36. Ty to víš, co mi to říkal. 38. Ale počkej, ty máš možná pravdu. Možná ty dvě mezi tím, než jsem to já počítal, zanikly. Dostaneme se k tomu asi v otázce. Čili plavba. Ale taky vodní elektrárny. My tady neustále bojujeme za zelenou nebo modrou energii. Nejlepší je ta vodní. Ne, my radši zastavíme pole solárama a nevybudujeme vodní. Můžeme se k tomu taky dostat. Ochlazení krajiny, zadržení vody, aby například byla ta podzemní hladina v nějaké úrovni, ale také to, že když hodně kolísá například na tom posledním dolním toku Úřenska hladina Labe, tak dochází k erozi skal a padání těch pískovcových skal, když tam dochází k velkým změnám. To všechno prostě odborníci znají a vědí. Mimochodem, kdyby nebyla jezero Milada u Ústí nad Labem, tak by nebylo kde nabírat vodu na hasení požáru ve Hřensku. Jo? Ta voda se nabírá z letadel. A teď si vemte, ta Milada je umělá, kdyby tam nebyla, tak by byl problém, protože my prostě v tom Labi tu vodu nezadržíme, protože nemáme jez Malé Březno, který by měl být právě ještě mezi Děčínem a mezi Střekovem. Tak prostě to všechno spolu souvisí. Teď jsem nakous další věc, a to je bezpečnost státu a to je otázka hašení, to jsou prostě hasiči. Tak tohle všechno nám tady kolabuje, no a když říkáš, abych odpověděl na tvoji otázku, kolik to je vody, je to tak, že to zdržení té vody v tom čase my jsme schopni realizovat jenom někde,
a rozhodně ne efektivně, protože nám chybí například na Labi 3 plavební stupně, ale co je ještě podstatnější, nejsme schopni ho realizovat v čase, protože ty rezorty se nedohodly, takže ten celý režim způsobuje, že my v době, když máme třeba vypouštět ty retenční nádrže, aby jsme tam zdrželi povodeň, tak nemáme vypuštěné, protože třeba elektrárenské subjekty to nedovolili, aby tam tu vodu si nechali na mletích elektrárnách. Čili tohle se u nás běžně děje a když někdo řekne, no tady něco říká, tak ať řekne příklad. Tak já ho řeknu, všeobecně se ví, že povodeň 2002 v Praze způsobila obrovské škody na metru a odborníci dali několik modelů a příkladů, kdy ukázali, že byla chybná manipulace na Orlíku a na Slapech, protože proto, to už jsem tady říkal, a skutečně nemusela Praha a metro být v takovém pekle, jako byla, protože tam došlo k chybné manipulaci. Je to vidět, že to prostě tak funguje, bohužel. To mělo jisté ziskové motivace. Mělo. A já poslední otázku pro tebe myslím velmi zajímavou. Ty bys o ní mohl hovořit 2 hodiny, ale zkusme to nějak hutně. Ty jsi velký, řekl bych, praporečník toho, aby se obnovila racionální podíl vodní dopravy, všelijakých nákladů prostě a tak dále. A to nejenom napříč republikou, ale mě třeba imponuje tvůj přístup nebo tvoje návrhy k tomu, jak využít v Praze prostě lodní dopravy při stavebních či výkonech prostě a tak dále. Zkus to prosím tě tady, ten strašlivý dluh, který prostě naše země má, zkus to tady nějak přehledně popsat, prosím tak, tě. Děkuji moc, krátele, tu otázku mám opravdu rád, jo. Protože měli jsme tady těch 1200 lodí a to nebylo proto, že bychom chtěli, já nevím, s někým soutěžit. Jsme měli proto, protože jsme tady měli síť loděnic. České loděnice byly v Libni, byly v Ústí nad Labem, byly samozřejmě v Děčíně, ale byly taky v Mělníku, byly prostě po celé republice. A byly to desítky loděnic a třeba desetek zásadních velkých. A my jsme tady třeba stavili velké říční bagry, které se potom převážely po Labi a severem, převážely do řek, jako je Lena, Ob, Jenisej, a tam bagrovali prostě ty řeky. Čili uměli jsme kolem ty vody budovat neuvěřitelné věci. My jsme tady velké know-how, hodně projektantů, hodně škol, v Děčíně byly 2 střední školy a podobně. Nemáme. Všechno v destrukci. Úplný nezájem. U nás v loděnici Boletice Křeštici v Děčíně bylo ročně až 700 studentů, kteří se tam učili třeba svářet a učili to. Dneska ty prostory zejou zcela prázdnotou. Ty jsi tam, Josef, byl, když jsme pouštěli tanker 110-metrovej 28. října na vodu a viděl ty prázdné haly. Prostě už tam ty studenti nejsou. Nikomu to nevadí. Školství v destrukci nikomu nevadí. Čili jedna promarněná příležitost. Ale chápu, to někdo řekne, je to dneska jinak, jo, nakoupíme lodě z Číny, dobře. Teď ale řeknu ten potenciál v Praze, který já fakt rád používám, na tom to je totiž krásně vidět. Naši předkové podle vodocestného zákona z roku 1901 zrealizovali vodní koridor Dunaj-Odra-Labe na území hlavního města Prahy. Tečka, to tak je. To, co se postavilo, to znamená Smíchovská komora, plánovaná Smíchovská komora 2, která by umožňovala jezdit takzvaným pražským zrcadlem přes Málesovskou komoru. Celý ten systém komor tak umožňuje, že vody v Praze je vždycky dost, a to jak pro ředění odpadních vod dole pod Císařským ostrovem, tak pro pivovar Smíchov 1,5 kubíků vteřinovej, který spotřebuje, to není málo. Každou vteřinu kubík a půl shltne jenom smíchovský pivovar, jo? A odveze se to v pivu. Ta voda se tam kombinuje ze studní a voda ta povrchová. Takže to je to, co potřebuje to město a to tam má. Tenhle komfort tam prostě je. A teď, když tam ten komfort je, tak řekneme, no a jaká tam je plavba? Ona tam je výrazná plavba. Je tam asi 80 lodí osobní dopravy a těch hotelových lodí, ale je tam minimum nákladní dopravy. Jezdí tam pouze víceméně jedna společnost, pana Winklera, která jezdí pro metrostav TBG a vozí štěrk do betonárek, zejména do ty Troj a na Praze 8. Jo? A teďka někdo řekne, no tak to trh takhle udělal. No tak, ale já mám úplně chuť říct nějaké sprosté slovo, ale kvůli Vladimirovi bych si to nikdy nedovolil. Prostě tady úplně všude ve světě jsou tyhle věci řízeny trhem a také samosprávami a politickou reprezentací, protože samozřejmě ten trh by šel tou nejlevnější cestou, ale ta se dá také dobře nastavit. Takže dvojtečka, všechny rozvojové oblasti na území hlavního města Prahy, jako je Smíchovich, Holešovice, Karlín, Libeň, prostě všechny tyhle ty největší rozvojové oblasti jsou skutečně tam, kde jsou i přístavy, kde je naši předkové vybudovali.
Dvorový přístav Smíchov například. Jestliže se tam bude následujících 30 let stavět, jakože bude třeba na Smíchově, představte si to množství stavebních různých hmot, písku, ale také výkopku a toho, které se musí převíst a vozí se zásadně po silnici. Protože je to pochopitelně nejlevnější pro ty stavební firmy, které nejsou motivovány ani hlídány. Oni to vozejí až 4x přetíženýma na nápravu kamionama, a to jsou tisíce těch kamionů. Kdyby, a teď už říkám to, co ty jsi jako nakousnul, když by samospráva hlavního města, primátor a rada řekla ministře dopravy, pojď nám pomoct, uděláme tento systém. Postavíme vysokorychlostní váhy pod silnice, aby jsme zvážili každé přetížené auto, ten kamion, automaticky ho vyfotili a vybombili mu pořádnou pokutu, tak jenom z tohodle vybereme peníze. Když přesuneme tu dopravu na vodu, nebude muset opravovat každý 2 roky silnice. Máme další peníze. Určitě, a jsem o tom absolutně přesvědčen, nejdůležitější živočich na světě je člověk. A jestliže nám jezdí ty kamiony a mikročástice z kol vojížděných způsobují zcela určitě nějaké nemoce a úmrtí, to se přece také dá určitým způsobem vyčíslit. Jo? Když tohle všechno vyčíslíme, tak se dostaneme do fáze, že není nejmenší problém zajistit peníze na údržbu přístavů a té potřebné infrastruktury. A ještě polovina peněz zbyde, která by se mohla jako motivace dát těm firmám a řeklo by se jim, když budete jezdit těma kamionama, budete platit pokuty, když budete jezdit na vodě, budeme vám doplácet třeba nějaké náklady, aby se to měli za stejnou cenu a budete slavný, ekologický a v pořádku. Po vodě by jezdili lodě tichonce s planžetou a zakrytým nákladem, stejně jako to je na Švýcarských jezerech. Ševelili by, dneska tady kamion je otrava a loď to je atrakce, kde se chodí dívat tátové s dětma. Prostě by po té velké řece, která je mimochodem, plavební cesta po vodě v Praze je vodní cesta první, ta nejvyšší třídy, jakoby ta nejkvalitnější, mnohem podle kategorizace významnější než třeba D1. Tudíž tam ta loď má být a když tam pluje, tak to nevadí nikomu. Tohle by mohlo takhle nastat, takhle. A teď pozor, jaký by to mělo dopad? Spočítalo by se, že třeba ta doprava v tuto chvíli potřebuje třeba 6 nízkoporonových plavidel, které by mohly vyrobit české loděnice, takže třeba 3 loděnice by se rozdělily po 2 plavidlech. Udržel by se toto know-how, udržel by se zaměstnanost, loděnice by žily a celé by to prostě fungovalo. Jenom by ten primátor musel mít trošku tady, trošku v srdci, umět to. Asi by to neměl být člověk, který si myslí, že PR se dělá tak, že se někde vyfotí. Měl by to být člověk, který prostě si PR dělá tím, že něco dobře rozhodne. No a ten ministr dopravy by mu k tomu mohl pomoct jednoduchýma rozhodnutíma, který může udělat a výsledek by byl víceméně vidět okamžitě. Protože na té vodě by se dalo někde už vozit rovnou, třeba na Smíchově ty hrany jsou, jinde by se dali obnovit. Oni tam byli a museli by se obnovit. A teď problém. My jsme tohleto zkoušeli. I jako ve fázi, když já jsem byl ve funkci ředitele ředitelství vodních cest. Následně, když jsem měl velké aktivity na Praze 5, potom i když jsem tam, klidně to řeknu, tlačil na ten systém ze strany českých loděnic, kde jsem byl člen správní rady, nešlo to. Já jsem si pana ministra Kupku pozval ke mně do loděnice, ukázal jsem mu ten systém na papíru, namalovaný, stručný, složitý, na jedné stránce, na 6 stránkách. Pak říkám panu ministrovi, teď jste to všechno viděl, bez vaší pomoci s tím nepohneme, pane ministře. Potřebujeme, vám všechno připravíme, odpracujeme, potřebuji jenom vaši podporu. Řekněte mě, který náměstek to dostane na starost, s kým můžeme hnedka jednat, ne, takový to měli bychom možná, ne, kdo řekne to, jo. Pan ministr se zamyslel a řekně větu, tu nikdy nezapomenu, řekl větu, navnímal jsem, naposlouchal jsem, nemám k tomu co dodat. Byl pátek, odjel a už nikdy k tomu nic neřekl. Prostě je jim to úplně jedno jim je to a prostě nefunguje ten stát tam, kde by měl v této oblasti. No a výsledek je, že kulháme za všema normálníma rozvinutýma státama. Poslední věta, ta se bude líbit možná Josefovi, jako známému milovníkovi, řekněme takový tak, stejně jako já mám rád, ty hospodářství, které jedou rozvojově, no tak Čína staví 9000 kilometrů dálnic za rok a staví 1800 kilometrů vodních cest za rok, přičemž my stavíme 0 kilometrů vodních cest za rok a 1,7 až 30 kilometrů dálnic za rok. Kdybychom to přepočetli, že jich je 100x víc těch Číňanů, vím, že to není korektní, ale kdyby to tak bylo, tak bychom měli stavět 110 kilometrů dálnic za rok.
To by nám potom neutekli ty Poláci a neuteklo to okolí. Poslední věta, obchvat České republiky byl dokončen, všude kolem jsou dálnice a jde nás v oběd, byl dokončen i železniční obchvat, z Berlína do Vídně se nejede přes nás, ale přes Německo, byl dokončen vodní obchvat, jezdí se přes Rýn, Mohan, Dunaj, ačkoliv tam lodě šplhají do 440 metrů vysoko a u nás by na té severojižní cestě Moravská brána, nejvyšší místo 275 metrů, ty lodě mohly takhle jako pohodlně projet, i tam nemáme my nic. Čili obchvat ve všech dopravních módech České republiky byl, přátelé, již dokončen. My jsme to úplně prosrali všechno. A teďka jde jenom o to, jestli ta nová garnitura, která se dostane po vyhnání Petra Fialy ze Strakovky, jestli bude mít prostě odvahu uchopit tato témata. Já neříkám tak, jak říkám přesně já, třeba nějak jinak, ale nějak. To, co se tady u nás děje, je prostě neudržitelný nerozvoj, neděje se nic a to je absolutně špatně. Protože nemáme čas, tak další příklady nebudu uvádět, ale jenom řeknu, zamyslete se nad tím, proč vaši zaměstnanci, ministři, tam sedějí. Oni tam nesedějí proto, aby si tam dělali PR, aby tam vydělávali peníze. Oni tam sedějí, protože jsou vaši zaměstnanci, mají makat pro vás a vy je máte hodnotit a každých volbách jim buď to dát nebo nedát možnost dál pokračovat. My jsme se naučili, a to už je taková smyčka, už končím, jakože když vláda řekne bacha povodeň, tak zalezeme domů a nechodíme ani do ulic, tak jsme se naučili říkat, hele, ona ta vláda asi dělá, co může, tak je tam zase zvolíme, snad to příště stihnou. Přátelé, když budeme takhle ustrašený a takhle budeme rozvíjet naši zemi, tak naše země s největším potenciálem, co já znám, v nejkrásnějším místě na světě, ve středu Evropy, tak prostě ten rozvoj už nedožene a z kolejí jsme sjeli a už na ně nenajedeme. Je tady ještě pořád možnost se tam vrátit, ale určitě ne s garniturou pětikolice a proto já říkám, dávám vládě pětku, mimochodem mám volební číslo 5 do Senátu v Litoměřicích a na Slánsku a je za 5 minut 12 to udělat a všichni, jak tady sedíme, minimálně my tři, máme tady všech 5 pohromadě, tak pojďte tohleto šířit a já moc děkuju Vladimírovi, že nám to umožnil na jeho kanálu a samozřejmě děkuju Josefovi, že je tak vzdělán v tomto oboru, ačkoliv jako historik by nemusel být, ale je, možná se k tomu trochu přispěl a děkuju za otázky, které mě položil. Já děkuju tobě, Honzo. Věřím, že Vladimír s pomocí dnešních moderních technologií zachová tento rozhovor, protože on se, chci věřit, stane jistým zrcadlem prostě budoucích vývojů v naší zemi a až třeba se podaří dosáhnout nějakého zlomu a ty u toho můžeš být, buď jako senátor, nebo připustme jinak, existují prostě jiné nápady, no tak srovnáme budoucnost, která se vrátí k svébytnému smysluplnému rozvoji a bude tu kontrast mezi tímto rozvojem a neudržitelným nerozvojem. Díky moc, Honzo, za to, že jsi navštívil tuto platformu. Věřím, že to není naposledy a že budeme diskutovat i o dalších, řekl bych, etapách vývoje toho, o čem hovoříš. Pochopil jsem to tak, že Vladimír, nahrajete ten rozhovor na flešku, dá to do nerezové krabičky a dáme to do cibulky na svatovické katedrále, aby za 1000 let, až to odevřou, zjistili, že vodní koridor je již 890 let postaven. No, tak nějak si to představuju. Třeba tak, i to můžeme udělat, ano. Tak jo, díky moc tobě i Vladimírovi. Vladimír, máš to muset dodat, prosím tě? Jasné, tak já jsem to teda zavnímal, zamyslel jsem se nad tím, jo. Je pro mě zajímavá informace teda, že nás obešle, že tady způsoben ten vodní a infrastrukturní obchvat této země. Mám to mapky, můžu příště ukázat. Jasně, to určitě uděláme, to je totiž jako nejlepší vizitka těch všech vládních garnitur, co tady byly od revoluce, abychom to nepřičítali pouze té Fialově vládě, nebo Fialové vládě, to je vlastně vizitka všech, podle mýho názoru, těch jako teda vlád. A myslím si, že je na co navázat v těch dalších samozřejmě teda dílek, teď chápu, že máme všichni v hlavě ty volby teda do krajů a do toho senátu, takže se nám to stejně trochu překlopilo do té politiky, ale tady je určitě hodně co probrat právě kolem té vody, takže uděláme celý podcast, jestli budete přisílet, jestli tady budete moci, takže já vám taky děkuji z mé strany.
do cibulky to dávat nebudeme, pustíme to samozřejmě teda hned a doufám, že ti diváci to budou komentovat, abychom v tom příštím díle třeba částečně vyšli z toho, co je zajímá. Mám jenom za sebe poslední velmi krátký dotaz, stejně jsme to přetáhli, nevadí. Nám tady jeden divák už stačil napsat k tomu minulému dílu. Já teď nemám po ruce telefon, řeknu to stručně, že údajně tady po těch minulých povodních tady vznikl jakýsi zásahový krizový tým, který používal oranžová vozidla, dokonce měl nějaký konkrétní název a potom ve vší slušnosti ten tým byl rozpuštěn, zřejmě pro nějakou nadbytečnost. Jo, tak jestli o tom něco víš, jestli je to pravda, ještě jestli byste to mohl komentovat. Abych pak už ukončoval, ale jenom nechci skákat, tak jenom ukážu na kameru. Je to tam vidět, teďka když to takhle dám, omlouvám se. Malinko, hele, zkusím pohnout jako. Víš, dej si to před obličej. Jo, takhle. Aha, jo, takhle. Ano. Hele, jo, máš pravdu. No. Vidíte mapu Polska, tam nahoře vidíte 2004 a dole 2024, je to teda špatně vidět. Ale prostě podívejte se, co postavili Poláci za... Co? Jo, takhle. Já se omlouvám. Je to opravdu jako fascinující, je to takhle samozřejmě amatérské, ale hele, koukejte... Vidíte to? Tam dole ty zelený to jsou nový dálnice a nahoře před 20 lety. Jak to ty Poláci stihli postavit, jo? My jsme nepostavili za tu dobu skoro nic. Ale to je jedna věc. Pak kolem těch štábů. Ano, byly štáby, které, já bych řekl, že měly dva významy. Vždycky to je tak, že se sejde volební štáb, ano, volební, protipovodňový štáb a bezpečnostní a různý takový rady. A já musím říct, že napůl je to proto, že při těch různých bezpečně kritických stavech lze často dávat zakázky bez soutěží. A prostě vždycky se na tom někdo chce přiživit, takže jsou velké tlaky, aby se řada věcí realizovala jakoby pod tlakem nějakého krizového stavu. Ale tím vůbec nevylučuju, že je dobře, když jsme připravení a máme ty orgány funkční. Akorát, že my je moc funkční nemáme, cokoliv se stane, a když jsem byl ředitelství vodní, se tak si vždycky hasiči a všichni stěžovali, že to moc nefunguje, protože politici používají ty povodně jako velké PR, často dělají věci, které jakoby nejsou potřeba, už jsem taky naznačoval třeba na Čertovce, neustále zkoušejí protipovodňová vrata, protože to se dobře PR-ově ukazuje, vždycky tam je nastoupený ředitel povodí, ředitel magistrátu, primátor, ředitel z ministerstva, ministr a teď zkoušejí ty vrata furt dokola. Já tomu rozumím, je to dobře, bylo by mnohem horší, kdyby je nepustili a ty vrata přestaly fungovat. Ale for je v tom, že pak třeba v Ústí nad Labem se stalo, že tam, kde to není tak PR-ově zajímavé, no tak prostě, když tady byla minulá povodeň, tak se prostě klapky, které měly v té vaně, ukázaly jako nefunkční a ta vana byla zaplavená a auta tam stejně nemohla projít, že to je ta vana, jak jsem říkal, aby se dalo kolem vysoké vody jezdit. Jo? Čili jako kdyby tam byl nějaký systém, který by opravdu měl fungovat, by se tohle přece nemohlo stát. Jo. A stalo se, a tam, kde naopak je dobré být šestkrát za rok vyfocen, tak tam ty vrata zkoušejí furt. Prostě myslím si, že bohužel se z vody u nás stalo velké téma PR-ové a že ta koncepce úplně nefunguje. A poslední věc k tomu, je jedno, jestli to je oranžová, žlutá nebo nějaká, ale to já nemůžu říkat zase jména. Ale stačí, když se podíváte na ČHMU, že jo, podíváte se na ministerstva, podíváte se na bezpečnostní složky, na záchranný systém, tak často ty ředitele navzájem vidějí ty chyby, jsou špatně koordinováni a třeba nemají ty kompetence, nemohou něco udělat. Prostě ten systém nefunguje a to se nejvíc ukázalo právě třeba v tom roce 2002 na území Prahy, kdy došlo k obrovským škodám. Já chápu, že někdo řekne, aspoň máme obnovený Karlín, jo? Je to blbý, že to také řeknu, ale řada těch míst by se obnovila velmi dobře, jo? A dneska ty části městské fungují. No ale ty škody byly prostě větší, než měly být. Takže i tady je velké pole působnosti, aby ty jednotlivé složky byly dobře koordinovány, ovšem měly by ta ministerstva být schopna se dohodnout. A když teďka řeknu, že na vodě, a to jsem opravdu, já nedělám bezpečnost, dělám ten rozvoj, a když řeknu, že při výstavě jakéhokoliv přístaviště, čehokoliv, tak se nejsou schopni dohodnout povodí a ředitelství vodních cest, ministerstvo dopravy a zemědělství. Je to proto, a to možná teďka nečekáte, že řeknu, že jejich jako ten šéf, ten táta, ten premiér, jim prostě nikdy neřekl, co chce. A tady možná pochválím, a dostanu za to třeba za uši, jo. Ale jestli někdo uměl říct
ten podřízený, co chce, tak to byl třeba Pavel Bém, že jo, postavil Blanku. Je to dílo, které někdo vnímá kontroverzně, možná, ale jezdíme jim všichni, je to super. A ten to prostě trošku despoticky, ale jakoby uchopil a postavil věci, které, a nechci jako adorovat metody, ale postavil je. Od jeho odchodu jakákoliv vláda Prahy už nikdy nepokračovala ani třeba s tou, s tím vnitřním okruhem, s tou Blankou, Blankou dvě, když to řeknu. Nejde to, když tam není silný, silný jakoby lídr, kdo to řídí. A to samý platí u těch skupin s oranžovými pláštěnkama. Není-li tam lídr, tak můžou mít pláštěnky, jak chtějí, a nefunguje to. Mm-hmm. Díky všem zúčastněným, při všem hezký dobrý večer. Možná třeba jednou někdo natočí film Konec podvodníků v Čechách, protože my přece tady nejsme žádný Unterwassermani, že jo, prostě. Vodu máme rádi, tak. Takže budujeme infrastrukturu, budujeme pláže, věříme, že bude hezké počasí, a pokud někdo teďkom se potýká s tou vodou, tak vydržte s nervy, a ať vám to všechno na pojistném plnění prostě vykompenzují vlastně zpátky. Díky moc, nashledanou, dobrý večer a těším se u příštího dílu tohoto vodního podcastu. Zase ahoj. Děkuji všem, děkuji za pozvání a držte se. Dobrou noc. Dobrou noc.